Předám slovo docentu Havlíčkovi. Martin Sojka patří k generaci mladých brněnských výtvarníků, která nastupuje na rozhraní 80. a 90. let na Pedagogické fakultě, kde se formuje na katedře výtvarné výchovy skupina nadaných výtvarníků a literátů právě v této pohnuté době proměny a vlastně tedy době velice dramatické. K této skupině mladých umělců vedle Martina Sojky patří ještě výrazné osobnosti malířů a grafiků Petra Kamenického, Josefa Bubeníka, Pavla Brabce, Tomáše Přidala a Romana Pláška. S nimi v té době několikrát vystavuje na akcích, které jsou nazvány dosti efemérním názvem Něco. Jsou to akce, které jsou vlastně realizovány v neoficiálních výstavních prostorách a také lze říci, že se dostává do okruhu mladých literátů, kterým nepatří jenom lidé z pedagogické fakulty. Je to další skupina mimo tuto výtvarnou skupinu, která se formuje kolem Josefa Bubeníka na Kytnerově 22a, kde tehdy bydlí tady na předměstí brněnském, a ještě nazvána K22a. K té skupině patří mimo literáta Tomáše Přidala ještě Bruno Solařík, Ingr a další. Jsou to lidé, kteří později přejdou, Solařík, že konkrétně k pražské surrealistické skupině, která je dodnes velice aktivní. V 90. letech Martin pokračuje ve své tvorbě, která je charakterizována osobitým grafickým přepisem stylu graffiti. Je pro něj charakteristická úsporná úderná linie. Kdybychom chtěli, můžeme vzpomenout třeba na Basquiata anebo na Keita Haringa. Není však žádným epigonem ani eklektikem a tvoří z přirozené a ničím vlastně neovlivňované vnitřní potřeby. Jeho talent je jedním z těch šťastnějších, které jsou impulzivní a nespekulativní. Stínem je mu však jeho lyriovské studium rozšiřujícího se dynamického vědomí. Posléze se Martin uchyluje k introvertnímu průzkumu vlastního psychického vesmíru, což se mu stává osudným. Tento labyrint i katedrála vlastně poskytuje nám tedy představu o osobnosti, která se nakonec tedy ocitá v předčasném tedy tragickém konci. Ve věku 34 let samozřejmě se musíme tedy jako v této chvíli zastavit, ale zároveň si musíme uvědomit, že zůstává po Martinovi vlastně deník nebo dílo, které můžeme sledovat na této výstavě, která potvrzuje bez pochyb, že Martin sice volil riskantní způsob vnitřní komunikace, ale dokázal vytvořit ucelený umělecký soubor kreseb, maleb a plastik, které splňují přání každého skutečného umělce, byť jen podvědomé. Zanechat za sebou dílo, které je výraznou stopou na naší výtvarné scéně, v případě Martinově na naší výtvarné scéně nedávné minulosti, a stojí za hlubší zamýšlení i solidní studii o jeho smyslu, jak lidském i uměleckém. Martinovo poselství, sice předčasně uzavřené, nám, jak můžeme vidět tady na těch obrazech, že a kresbách, poskytuje vlastně představu o díle, které jistým způsobem je definované. To dílo má své hlubší kořeny v umění 20. století. Můžeme se stoupit až třeba ke Kleovi. Můžeme najít určité třeba prvky z Mirovovy tvorby, z Dubuffetovy, ale je to především tedy styl graffiti, který Martina v té vrcholné fázi jeho tvorby ovlivňoval a v němž se mu podařilo vytvořit vrcholná díla, která jsou tady na těch stěnách prezentována, kde se mu právě podařilo vytvořit takový opravdu velice osobitý přepis tady toho graffiti stylu, který je poznamenán samozřejmě tady tím jeho lyriovským výzkumem. Tam bych ale spatřoval právě trochu riziko v tom, že to nebylo zmírňováno intelektuální spekulací. Pokud jde o emotivní, impulzivní přístup, je tady vždycky riziko, jakmile tu není intelektuální spekulativní brzda, že ten člověk to riziko třeba nepřekročí.
To riziko samozřejmě podstupuje každý z nás, nemusí být dáno ničím jiným než třeba určitými senzitivními rysy umělecké osobnosti. A myslím si, že Martin to, co vytvořil, tak tím vlastně vyslovil v podstatě všechno, co vyslovit chtěl. Je otázkou, zda vyslovil to, co vyslovit měl, úplné tedy jaksi sumarizaci. Domnívám se však, že se tím vlastně jaksi zpřítomnil a zůstává mezi námi a že je stále tedy mezi námi jako živý. V naší paměti i ve své tvorbě, i vůbec tedy jaksi virtuálním způsobem, který mu byl tak blízký. Tím bych skončil, abych to zbytečně tedy neprodlužoval. Děkuji vám za pozornost. Já vám strašně děkuji. Děkuji taky všem, kteří zapůjčili díla tady na tu výstavu a poprosím Naďu, ať nám pustí něco, co nám Martina připomene. Hned jak dostanu ty peníze, tak ti tam.
Boží.